Pořád se něco děje a proto jsou tu pro vás odpolední zprávy na Primě. Vítejte u nich, pěkný den. Počet divočáků nakažených africkým morem prasat se stále nedaří zastavit. Virus byl potvrzen u dalších sedmi zvířat. Státní veterinární zpráva proto zítra vydá upřesnění k aktivnímu odlovu v zamořené oblasti. Nově by se měla odchytávat i prasata přímo v ohnisku nákazy. Další čísla a detaily přidá Josef Márle. Pokud i vy patříte mezi řidiče, kteří si zoufají kvůli dálnici D1, právě teď vás možná trochu potěšíme. Po naší nejvytíženější dopravní tepně totiž budeme jezdit zase o něco rychleji. Ministr dopravy Dan Tjok si dnes přijel osobně zkontrolovat otevření problematického úseku mezi Velkou Bíteší a Devíti kříži. Ale nebyla by to D1, aby se přitom hned nestala nějaká nehoda. Pokračuje Lenka Kovandová. Uprchlý podnikatel Radovan Krejčíř, vězněný v Jihoafrické republice, plánoval další pokus o útěk. Český gangster si tam odpikává 35-letý trest za pokus o vraždu, obchod s drogami a také únos. Na Krejčířově plánu se podle jihoafrických médií mohli podílet policisté nebo vězeňská služba. Další podrobnosti přidá Josef Kluge. Nemocenská se při dlouhodobé pracovní neschopnosti zvýší. Dnes o tom rozhodl Senát. Částka se má vrátit na úroveň před ekonomickou krizí. Prohlasovalo 49 senátorů, proti nebyl nikdo a celkem 14 se jich zdrželo. V horní komoře všechno sledoval kolega reporter Zbiněk Zikmund Zigmund. Zbyňku, dobré odpoledne pověznám prosím, co přesně se tady pro zaměstnance na dlouhodobé neschopence změní. Nevídaný případ řeší policisté na Chebsku. Před pár dny tam zadrželi velmi nebezpečného muže. Podle obvinění měl zotročovat a vydírat minimálně dva lidi. Jednomu z nich se měl navíc pokusit vážně ublížit. Detaily v reportáži Tomáše Poláka. České firmy nejsou ochotné zvedat platy zaměstnancům, a to ani v případě, že jich mají nedostatek. I to bude téma pro zprávy v 18.55. Nenechte si to ujít. Ode mě všechno. Pěkné odpoledne.